Tak a teď už bych poprosila takovou bílou vránu mezi sociálními demokraty, pana Foldynu Jaroslava. Dobré odpoledne, dobré, já jsem bílá vrána, já jsem trošku černý, ale to se nějak to nakne. Já jsem vás přijel pozdravit ze severních Čech, z Děčína. Na mnozí jsme se tady potkali, jestli si vzpomínáte, v roce 2014 nás tady několik stovek bylo, málo, a tisíce s rudýma kartama tady pochodovali a vyřvávali, a já jsem strašně rád, že jim to, co chtěli, nikdy nevyšlo. Jsem rád, že jste přišli dneska, a věřím jedné věci, že jim to taky nikdy nevyjde. Nikdy jim to nemůže vyjít. My si to dnes všichni připomínáme v toto slavné výročí. Slavné výročí, které začalo v roce 1939, kdy čeští studenti byli násilně odvezeni a deportováni silou, zahraniční silou, která se chtěla a která se snažila zlomit naši zemi. A tak je to vždycky. Vždycky někdo přijde a snaží se zlomit naši zemi, zlomit náš národ. Ale víte, co je na tom to nejkrásnější? Že se to nikdy nikomu nepodařilo. A já věřím, že se to nikdy nikomu nepodaří ani v budoucnu. Protože tady stojíme, protože tady budeme stát, protože respektujeme demokracii, protože víme, že součást demokracie je svoboda. Svoboda má a demokracie také své pravidla. A ty pravidla nelze porušovat. Málo věcí je těch, které se dají tak rychle a snadno definovat, jako je demokracie a svoboda, ale velice rychle se dají porušit. A vidíte, ti, co křičeli, pojďte, lidé si budou volit toho či onoho sami. Pak když si zvolí svého prezidenta, tak to je největší přepážkou. Dejte nám to zpátky, vy už nebudete rozhodovat. Vy jste ten venkov, vy jste ta lůza, okamžitě dostáváme přídomky. Vy řeknete, já jsem vlastenec, vy jste xenofob, okamžitě se to převrátí. Kam jsme se to dostali? Já jsem se díval včera na fotografii ze zpětního aktu ke dní veteránů a na té fotografii byl člověk v uniformě SS. Já jsem nechtěl věřit vlastním očím, že se to může stát v naší zemi. V zemi Čechů a Slováků, kteří byli určeni k likvidaci tou silnou mocí, která byla nacionálním socialismem za druhé světové války. A dnes, podívejte se, stojí fotografie, vojáci, veteráni a vedle nich stojí člověk v uniformě SS. A vidíte to na novinkách v Českém rozhlase a nikdo z oficiálních představitelů se nad tím nepozastaví. Já si myslím, že to je velká chyba. Ptám se, proč těm lidem vadí ten prezident Zeman. No, on jim vadí především proto, že on mluví stejně jako vy, stejně jako já. A my mu rozumíme. A to jim vadí. Oni chtějí člověka, který bude podávat poklást kytky, státu hymny, a to je všechno. A bude mlčet a souhlasit se vším, co oni říkají. To se jim především nelíbí. Proto věřím v jednu věc, že bude-li pan prezident zdrav, bude znovu kandidovat a zase se nás sejde 2,5 milionu, 3 miliony a zvolíme si svého prezidenta. Děkuji vám, že jste přišli v tento den. Děkuji vám. Já děkuji zástupci České strany sociálně demokratické.